Já bych vám rád představil knížku Obyčejní lidé, která právě vyšla v nakladatelství Akademia, kde je vlastně o další pokračování metody orální historie a sběru životopisných rozhovorů, které jsme začali už před 10 lety. A tentokrát jsme se věnovali především lidem, kteří žili ty takzvané obyčejné v uvozovkách životy. A především jsme se soustředili na období normalizace a tady dvě skupiny obyvatelstva, dělníky a takzvanou inteligenci nebo takzvanou pracující inteligenci. Myslíme si totiž, že ta doba je v tomto ohledu málo zmapovaná, především co se týká té společnosti. Pořád se vlastně od roku 1990 objevují takové černobílé vidění té společnosti, jak tady žila, jak do jisté míry byla neaktivní, pasivní, jezdila jenom na ty chalupy a chaty. A tak jsme se chtěli spíše podívat na to, jak ti lidé opravdu žili. A proto jsme si vybrali první ty dvě vrstvy společnosti, ve kterých bych v tom výzkumu dále chtěli pokračovat. Možná je docela dobré říci, že ta knížka obsahuje vlastně 40 rozhovorů redigovaných, které jsme vybrali z původně 110 rozhovorů a potom také obsahuje 12 interpretačních studií kolegů, autorů, jednak historiků, antropologů, etnologů, ale také lingvistů různého věku, takže přináší různé pohledy z různých stran na tu dobu před rokem 1989. Myslím si, že také je velmi dobře, že jsme přemluvili pana fotografa Jindřicha Štrajta, profesora, který vlastně doplnil tu publikaci takovým dalším dějem, a to jsou ty obrázky té doby. Ta knížka si myslím, že stojí za přečtení nejenom pro odbornou veřejnost, ale i laickou a i pro ty takzvané obyčejné lidi, kteří si ji půjdou koupit a uvidí, že s mnohými těmi životními příběhy se mohou ztotožnit, s některými budou polemizovat, ale každopádně myslím si, že je to nenechá chladnými a že to vzbudí nějaké spíš otázky o tom, jak jsme žili, jestli jsme mohli žít jinak nebo nemohli. Takže tohleto všechno by mělo být v téhleté publikaci zodpovězeno. Všem bych doporučoval snad jenom to, aby si vzali větší tašky, protože knížka váží 4,10 kg, takže přece se trošku pronesou. Takže já všem přeju nějaký příjemný zážitek z toho čtení, co nejvíc inspirace a doufám, že čtenáře ta knížka zaujme.